Krásný den přeji všem. Vítám vás u dnešního videa, kde vám povím, jak jsem se měla, jak se mám, jak si vedu se svým malým podnikáním, co se děje právě teď a jaké plány mám do budoucna, minimálně na únor a na březen, takže na první kvartál roku 2026. Vánoce byly naprosto úžasný. Zákazníci objednávali úplně všechno. A proto vám chci strašně moc poděkovat za vaše objednávky. Děkuju vám. A ti, kteří se ještě neobjednali, tak se určitě přijďte podívat ke mně do e-shopu. Na Vánoce se prodávalo úplně všechno. Lapače zlých snů, háčkované vánoční ozdoby. A hlavně skrunčí gumičky do vlasů, kterých mám velký výběr. A myslím, že nejlepší ceny tady u nás v České republice. No a tenhle krásný bílomodrý lapač snů jsem ještě ani nestihla vyfotit. Ale myslím, že v obchůdku bude. Každopádně do konce února ano. Ještě vám ukážu jeden. No a o čem už víte, tak je slevová akce, kterou jsem pro vás teďka v lednu připravila. Že některé maxi lapače zlých snů jsem zlevnila o 25%. Takže jsou velmi přístupné a velmi levné. A původně tahle sleva měla trvat do konce ledna, ale rozhodla jsem se, že ji nechám běžet ještě první týden v únoru. Takže se přijďte podívat do obchůdku. Jestli zrovna ten váš krásný lapač je také ve slevě. No a jedním z mých plánů do března je vložit návod na tenhle krásný lapač snů a budeme si ho moct společně uháčkovat. Určitě se těšíte. Já taky. Těch návodů bude více. Musím taky konečně připravit návod na zavěšování peříček. No a teď vám ukážu některé z těch lapačů snů, které jsou ve slevě. Jestli náhodou nenajdete ten váš. Tak, lapačů zlých snů už bylo dost. Teď se podívejte na tu haldu gumiček do vlasů a představte si, že tohle je tak možná 1/5 toho, co jsem si našila teď v lednu. Protože přes Vánoce jsem měla sklad skoro prázdný. Tak abych nemusela lítat od šití k lapači a od lapačů k šití. A do toho ještě, když přijde objednávka na vánoční ozdobičky,
Tak jsem si připravila gumičky do zásoby. Skoro ve všech barvách. Gumičky ještě nejsou hotové. Chybí na nich štítky. To mě čeká teď v nejbližší době. Některé nemám dokonce ani sešité. Ale hlavně budu mít zásobu. No a připravuji také zásobu sponek do vlasů, abych, pokud si objednáte, mohla odesílat hned druhý den. A konečně snad vystavím a dodělám i malé sponky. Ty mají 8 cm. Takže jsou vhodné jak pro ženy, tak i pro holčičky. Hlavně pro ty holčičky. Takže mě čeká ještě plno práce. No a co vám chci hlavně ukázat, je to, že jsem se sama naučila dělat si štítky na gumičky, vytisknout je na přenosový papír a zažehlit. Hned vám to ukážu. Takže takhle jsou vytištěné na přenosovém papíru. Tohle jsou původní štítky, které jsem objednávala a nebyly zrovna levné. No a to mě dohnalo k tomu, že jsem se naučila dělat svoje štítky. Ty vypadají takhle. A pokud se je chcete naučit, tak v příštím videu vám vytvořím návod. Tak a teď se ještě se mnou pojďte podívat na to, jaké gumičky vám připravuju na jaro, protože ty budou z krásných květovaných látek. Bude jich jenom omezené množství, ale určitě se na vás dostane. Tak se pojďte podívat. Tak jste viděli, že nápadů a plánů mám plno. Už se těším, až pro vás budu vytvářet návod na háčkovaný lapač zlých snů. Těším se, že se přijdete podívat a že se mnou budete háčkovat. Hlavně nezapomenu na návod na výrobu bavlněných štítků. Budeme tisknout na inkoustové tiskárně a vyrobíme si návrh ve Wordu, aby se vám dobře s tím pracovalo.
No a mně teďka přišla objednávka na vánoční ozdoby v lednu, takže mám radost. Zase změním činnost a budu háčkovat ozdobičky. No a ukážu vám, jak se dá z tohohle vyrobit tohle. A taky se těším, že jednou konečně vám sem dám ty návody na vánoční ozdoby, abyste mohli ozdobit váš vánoční stromeček háčkovanýma ozdobama. No a nebo přijďte ke mně do obchůdku. Tam je mám celý rok. Tak jo, mějte se krásně. Děkuju, že jste se dívali. Moc vám děkuju za vaše lajky, za vaše komentáře a napište mi vaše nápady. Pod videem budete mít odkaz do mého e-shopu, na Facebook a i můj e-mail. Takže kdykoliv mi napište, těším se na vás. Mějte se krásně. Ahoj.